Já ale na úvod přece jenom si dovolím ukázat tento nadpis. Kdo z vás jste byl před dvěma schůzemi zde v plénu, na plénu Senátu, a kdybyste si přehráli moje vystoupení ze stenografického záznamu, tak de facto, co se tady píše, tak jsem tady přesně říkal. A já si myslím, že k tomu stačí mít seriózní, neservilní poradce, který nemažou med kolem pusy, a mít trobet zdravý selský rozum, a každý musí vidět už několik měsíců, respektive už i několik let, že Česká republika se v hospodářské oblasti ubírá nezdravým směrem. A s tím přímo korespondují i tisky, které dneska budeme projednávat. První, o kterém je potřeba se zmínit, je majetkové vyrovnání s církvemi a náboženskými společnostmi. V posledních dnech jsme byli svědky některých emotivních prohlášení a vystoupení. Já se budu snažit, nebo budeme se snažit, aby aspoň z naší strany v tomto duchu neprobíhalo dnešní plénum, protože je to velmi vážná předloha, která, pokud by byla v té podobě, jak nám přišla schválena, tak způsobí velké problémy jak ve veřejných financích, tak i v naší společnosti, občanské společnosti, protože je tam zvolen přístup oproti ostatním restitučním řešením, respektive zmírnění některých majetkových křiv způsobených po roce 1948, je tam zvolena úplně jiná filozofie, a to je právě ten největší problém, který nás nutí, aby jsme tento návrh zákona odmítli. Aspoň tak se včera velmi výrazně, prakticky všemi hlasy, sjednotil klub sociální demokracie. My se domníváme, že je potřeba, tak jako v případě předchozích restitučních řešení, zmírnit křivdy, které byly minulým režimem, zejména po roce 1948, způsobeny církvím a náboženským společnostem. My je považujeme za důležitou součást fungování společnosti, a také jsme svůj návrh předložili, návrh, který by jistě nevyvolal tolik emocí a nebyl tak kontroverzní, jako je vládní návrh. My jsme přesvědčeni, že ten návrh je neprofesionálně zpracovaný, že za ním jsou i určité pokusy majetky přetransformovat. Mně osobně se velmi nelíbí, že je umožněno, nebo že se v návrhu umožňuje, aby další nabyvatel, který majetky získá, koupí, nemusel platit daň, což považujeme, že je nesystémové řešení.